Jdeme na startovní číslo, velice šťastné číslo 77 a R.A.K. Positive Vibes. Přátelé, prosím vás, opět opakuji. Nechci vidět, aby někdo seděl na druhé části schodiště, prosím. Když už, tak maximálně jedna strana. Druhá část musí být neustále průchodná, prosím, abyste neseděli na schodech. Díky za pochopení. Stejně tak na druhé straně nahoře. Potřebujeme mít průchodné schody. Poprosím, abyste je nechali průchozí. Díky za pochopení a teď si užijte R.A.K. You know, and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. What is the meaning of your life? Výborný.